Jednoho dne v jednom Lego světě byl jeden paňák. A ten byl modrý a strašně rychlej. Jmenoval se Sonic. Čau lidi, musím být nejrychlejší. Ale byl tu i nepřítel, který se nazýval nějak jinak než takzvaný Doktor Eggman. Jen si počkej, Soniku. A letěl šupidupy za ním. Sonic nevěděl, že je za ním, takže běžel dál, zatímco Eggman ho pronásledoval. Po 2 minutách si ho Sonic všiml. Tak pojď ty plešatá hlavo hnusná. Ty mě vyzýváš na zápas, modrý ježku? Co říkáš na tohle? To je brnkačka. Bůh. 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 A můj nejrychlejší úder. Ne. Brnkačka. Já se vrátím, Soniku. Konec první části.